Nějaký tipy? Do you have any tips, bird? Že ty tipy ptáku. Neumři. můžeme o něco požádat, aby nám něco přinesl. Oh, to je takový random obchodník v podstatě. Něco silného, něco třpitivého. Překvapně. Tady můžeme, jo, to je náš takový jakoby cestovní tábor. Jaký den toto dobrodružství začíná? Sobota, protože to den, kdy zraňuje nepřátele nejvíce. Úterý, protože se cítí být šťastlivcem v úterý, nebo mít štěstí. A pátek, protože ví, že to je den, kdy získá bohatství. Oh. A myslím, že se cítíme šťastní. Si v podstatě vyberete jako nějaký buff toho setkání, nebo co já vím. Zajímavé. A teď je ta minimapa. Léčíme se nějak postupně sami, mimo boj, anebo vlastně z chleba budeš si cítit líp. Vypij to, abys měl neomezenou staminu na chvilku. OK, a můžu to nastavit takhle. Jo, že pak udělám blum, blum. OK, cool. Trošku mi to, víte, co mi to teďka začalo připomínat? Children of Morta. Tím, jak... jak je to rozdělený, jakoby... na to, na tu vesnici a teďka jdete na nějakou mapu, tady budete vraždit nepřátelé, pak se zase vrátíte a... Oh shit. Akorát nevím, jak... No. Ten štít bude zajímavý, protože... Jo, štít funguje v podstatě jenom jednou. Dokáže vydržet jeden zásah. A pak už přestane, pak už ho přestanete před sebou držet. Na. Oh, tady jeskyně i. Štít. Dobrá. Oh, what? Jsem bohatý. Jsem bohatý. Mua. Lada. Máme runu Lada. Takže jsme získali runu. Runu budeme moc použít, co jsem pochopil, při kraftění. Osadit zbraň. Počkej, půjdeme dolů. A nebo ne, půjdeme sem, tady to vypadá jako konec už. Oh. Okej. Okay. Wow! Ten souboj není takový, jakože můžete do nekonečna takhle jako rychle to mačkat, ale tam je vždycky nějaký jako zpoždění, nějaký cooldown toho útoku. Jsme to získali, kopet bíty tlukou. Srdce jsme získali? Talisman. Zvyšuje to staminu. OK, equip. A to je další talisman. Oh, když se vyhnu útoku, tak to odrazí nepřítele stranou. A vy si je budete moct samozřejmě různě prohazovat a různě obměňovat, jak bude potřeba. Zkusíme sežrat ten chleba, nevím, jestli ten chleba léčí. OK. Co ty jsi zač? Pastýř. Sejrá, jasně, proč ne? Never refuse some good goat cheese. Oh, sorry. I seem to just run out. Proč mi nabízí sejra, když ho nemáš, ty Joudo?
Hele, kozo. Mluvící koza. And I will reward you handsomely. Ale ty jsi koza. You're a talking goat. What's this priest nonsense you talk of? Don't let my hooves fool you. I'm as surely a priest as the sky is blue and grass is green. I was just punished a bit. Who punished you? Zaklepej kněz. You see, I was blinded by the devil who fogged my eyes with greed. In a moment of weakness, I took to impersonating a goat devil to earn myself a fortune. Okay, personal thing is your bad luck. The kinship is unaligned with your personality. Ja, takže já mám nějakou osobnost a musím to tak nějak jakože s tím prostě odpovídat tak, aby to nějak jako dávalo smysl. Proč by to bylo zajímat? Řekni mi zbytek. I managed to get my hooves on the fortune, but it came with a price. God punished me for my lapse in judgment and made my costume into a skin. Soon after, my wife found no more use in keeping me around and sold me to this crazy shepherd. Žena ho prodala tomu pastýři. Chudák, koza, trakněs. Dobrá, tak já ti pomůžu. I'll help you get out of this pain. I'll be your most faithful companion. I'll carry things for you. I'll ram your enemies in combat. Oh. I'll use my priestly blessings to heal you. No, nekecej. Anything. Just get me out of this pen somehow. I beg of you. Beg of you. Takže velmi bude nosit věci, bude útočit na nepřátele, bude mě léčit. Hustý. Vy vlastně jako máte nějaký ty vlastnosti, nebo nějaký charakter a podle toho musíte odpovídat, protože když budete vždycky odpovídat jako po každý jinak, jak se vám to zrovna hodí, tak to bude asi vytvářet tu smůlu a bude to špatný, že jo. Proto člověka si chce jakoby se držet v rámci toho tý postavy, to znamená jednou můžete jít jakože ten spravedlivý, hodnej, po druhý zase ten chamtivej, jindy zase takový ten agresivní a tak dále, no. Ok, uvidí, co se dá. Dobrá, takže a to přidal mi to nějaký quest, nebo? Nope. Ok. A jdeme dál, uvidíme, co z toho bude. Jesus, ok. To je úplně něco novýho. To bylo vedle. Shit, co má za kouzlo. To se dá rozbíjet. Či krásu. Dobrá. Ale něco jsme narazili. Olala. An old stone oven sits alone. Kamená pec. Můžeme prohledat. Nic tam není, kromě prachu. Můžeme to opravit. Okay. Search. There's a freshly baked loaf inside the oven. Najdou tam chleba. Cool. A gift? Co je gift? My můžeme něco darovat tomu. Můžu darovat jeden? Chleba jsme dostali. Já můžu proměnit v podstatě. Počkej, a zůstal... Jo, tak já jsem proměnil jeden ten vepřovej tuk. Sádlo, nebo co to je, jestli to je sádlo. Za chleba. Protože tohle mi přidává willpower, ale tohle mi přidává zdraví. Takže můžete si prohodit věci. Truhla. To budou nepřátelé. Tady to bude plný nepřátel. Jak se tam dostanu? No já to můžu rozbít, že jo, když to hodím, ale můžu rozbít tenhle kámen. Hmm.
Ale jak to seberu pak? To je otázka. Když se tam nemůžu dostat. No to je sice hezký, že z toho vypadlo spousta věcí, ale... Tak nevím. Jdeme dál. Nazdar, Joudo. Farmářů bratr! I thought I was doomed. My brother must be worried sick for me. How did you end up tied to a tree? Oh, I sold all my brother's hay at the market. But a band of thieves cornered me and robbed me blind on my way home. Be kind. Don't leave me here. Set me free, I beg you. Tak ho rozvážeme. Oh, bless your soul, Ivan. Oh, although I would have one more thing to ask of you, if I may dare. We are in terrible need of those. Chce peníze. Without them, we'll barely make it through the winter. Dearest blacksmith, if you could be able to get my kopecks back from the bandits, we would be forever in your debt. They must have a camp not far from here. Neboj se, půjdeme spolu. Well then, come help me. No. Why, dearest blacksmith, I would gladly assist you. Alas, I'm not much of a fighter. My weapons are my words, and my words alone. Worry not. Leave it all to me. Dobrá, to stejně nás donutilo dát druhou možnost. Good luck. Okay, co je tohle? Must have used it to defend himself. Okay, to si vezmeme. Dobrý, to si vezmeme. Co je tohle? OK, tak si to vezmeme, když by to mohlo být užitečné. Oh! Now I can grapple across. A můžeme udělat tohle, ne? Favorites. Tak. A tohle si taky můžeme dát na favorites. Boom. Tak. A můžeme si přihazovat. Blup. Můžeme si přihazovat? Jo, my to musíme potvrdit. Jo. Ha, co ty jsi zač? Hold it right there. Je to náčelník. Můžeme bojovat, můžeme to vyplenit a můžeme... My jsme takový agresivní, my mu řekneme, že něco ukradl. Třeba nám to vrátí po dobrým. You stole the poor man's hard-earned money. Give it back. Ano, dej to zpátky. We are the ones who were robbed. Cože? We're outlaws, all right, but we don't pick on the simple folk. Now leave us be, or we'll teach you a lesson. Tak určitě. Hele, počkej. Oh. Zloděj je zloděj. A thief's a thief, no matter who he steals from. Přesně tak. To face your punishment. Přesně tak. Get him. Oh, shit, zapauzuje se to, zapauzujete, výborný. Jo, to jsem zasáhl přesně nikoho. Musíme zabít kámoše jeho. Co má za útoky? Vypadá to, že mu blokujeme jeho útok. A počkej, mu to nic nedělá, on to kryje všechno. Aha, okej. Okay. Jsi říkal, že to je nějaký moc jednoduchý. A kladivo. Okej, okay, tak tohle bylo ještě jednodušší. Nezapomeň si vyzvednout tu trulu. Jo, myslím na to. Hele, 100 kopeků, tak kecal. Je parcham, protože tady něco je nůž. Můžeme vzít si ten nůž, nemůžeme. Tady se podle mě nedá úplně jako moc věcí takhle brát, co tady je vidět. Trula se dá rozmlátit, z toho vypadne... Slimy Scales, nějaký talisman, ne? Zase. Co to je? Sometimes unclean creatures are slow down when touching you. Občas nečisté příšery jsou zpomaleny, když se mě dotknou. Ne. A můžeme si změnit na tohle. Tak, přitáhnout se. Ok, výborně. Tak, našli jsme bratra, našli jsme peníze.
Tak. Evan made lots of choices in his quest. Mm-hmm. What will he learn after he's had some rest? Tak. A můžeme zase vybrat něco. Stříbro je silné. Zbraně vyrobené ze stříbra jsou odolnější. Těší mě být nápomocen. A obnoví nám to willpower. Když budeme pomáhat ostatním. A výdrž je dobrá k přežití. Zvedne to maximální staminu. To se mi líbí, ta maximální stamina, protože to vám umožní víckrát se uhnout a jo, dáme tu staminu, proč ne? A používat ten grappling hook a takové věci. Tak, my jsme tady. Hele, chlebík. Promluvíme si s Havranem. Jasně, to jsme měli. Hele, můžeš mi něco domíst. A co? Za těch 10 kostí, ne? Překvapně. On má hlad, on mi chce něco sežrat, ten šmejt. A on nechci dávat chleba. Nic nedám. Dáme mu chleba, uvidíme, co to. Give item. Tady máš chleba. Tak, něco mi přines. Dropně. Ty šmejde! Trní si. OK. Hele, děti, můžu se za vás přitáhnout. You're back. What of my brother? Your brother was robbed by bandits, but he's safe now. Oh, dear me. What about the kopecks? My můžeme dát 100 kopeků, ty peníze, co jsme získali u těch banditů, anebo mu zalhat a nechat si to pro sebe. Ale my nejsme ty chamtiví, teďka my nejedeme tu chamtivou vlastnost, to by nám přidalo smůlu. Here they are. Thank you, Ivan. I will not forget this. And here is nám dá ten hadr, takže máme kost červí, máme hadr. Cool. Dobrá, splnili jsme dva questy. A my jsme měli jít za bábou, že jo? Probujeme si s bábou. Do you have the gifts ready for Baba? Mm-hmm. Did you get a wormy bone and a cloth with a Mám je. I got both of them. I am ready to go to Baba Yaga now. Wish me well, Grandma. Then go to the forest to find Baba Yaga. She will help you. Do what she asks, as she knows what's right. Ahoj, Pepiku, vítej. Vítej. And while you're out there, see if you can find yourself a wife. Co má furt s tou manželkou? Takže já mám teďka jet za babou Jagou? OK. Jo. Ivan má dary, které potřebuje, aby si koupil tvou radu. Jde do lesa a pokusí se najít tvůj dům. A v jaký den tam půjdeme? Takže večer jsou nepřátelé nejslabší. Používá ranní slunce, kapky ranní rosy, nám asi zvednou staminu v podstatě a bude silnější. Takže buď to můžeme mít slabší nepřátelé, nebo větší asi, nebo víc staminy, anebo budeme zasahovat, nebo budeme mít větší damage, řekněme. To je slabší, budeme více. Větší damage uděláme. Enters the forest. Steady on his feet. As good a place as any for him and I to meet.